plup, plup, plup. Dneska jedeme řezat dřevo do lesa. Před 2 dnama jsem byl s rodičema od Dety, s mamkou a taťkou. Od Dety jsem byl v lese, tam jsme řezali, taťka řezal dřevo a my jsme to s mamkou dávali různě nahromady. To jsou takový menší stromy bukový. A mamka mi právě říkala, že od Dety, že vlastně to je jako nejlepší období, protože konec zimy jako, protože ta voda je pořád zmrzlá a vlastně ten strom na jaře, jak všecko roztaje, tak ta voda, ten strom nasákne moc vody a pak je to jako asi delší, že to schne, nebo tak to je zajímavý, to jsem nevěděl, že vlastně konec zimy je nejlepší na kácení stromu. Se pořád učí, krásný. Takže teďka jedu do lesa, mám všechny ochranné prostředky na sobě, co jsem dostal, jelikož to je taky takový příběh trošku o strachu, kdy vlastně já jsem jim tam říkal v lese, že taťka řezal, že jo, já jsem tam s mamkou nosil to dřevo a říkám jsem, hele, tak to bylo v úterý, myslím, já jsem říkal, já zítra ráno si vezmu pilu a tady skončím, vy nemáte čas, oni totiž že nemají čas, že až v pátek, a dneska je čtvrtek, tam jedu, takže to neskončím a udělám to, protože ty stromy bukový, ty byly takhle sprejem posprejovaný od Heinyho, který se můžou schodit, jo? Tak jsem říkal, že to udělám, no tak to byste museli vidět, jako co, no to je nebezpečný, to je tady to klouže, víš, to tamhle to, a říkám, hele, já to udělám, to není problém, no tak jako, no nechtělo se jim, bylo to občividně vidět, a říkám, hele, víte co, tak mi to je jedno, tak já půjdu s váma. Já vidím taťku, ten má přes 60, se nemůže ani zohýbat, má něco se zádama. Tak já říkám, já jsem doma, já to udělám. A počkejte, já tady mám zase navigačku. Aha. Tak to je zajímavý, tady jsem měl odbočit. A tak, já říkám, já to udělám, to není problém. Ale jestli se bojíte, tak klidně můžeme jít spolu. V ten pátek nebo ve čtvrtek, to je jedno. Ne, tak jako jak chceš ty, mi říká mamka. Říkám, no tak já říkám, že to udělám. Tak dobře, no tak jo. A jak jsme šli zpátky, tak celou cestu do mě jela a mluvila ty její strachy, jak, co se nemůže stát. A co se toto, ať se to nestane. A přijedeme domů, já jsem šel do svého domu vlastně, že? A oni šli k sobě domů. A Dety nebyla doma. Takže vlastně s něma se potkala dřív. Přišla pak domů. A říká, Míšo, dobrý, všechno jsem domluvila. Zítra ne, mamka dveze pilu na naproušení, tak můžeš jet ve čtvrtek. A já říkám, jo, jak chcete, tak já klidně pojedu. No, oni se báli zas, víš, a to, a říkali, že dáš bacha, ale všechno dobrý, říkám, tak jak chcete, tak jo, tak já pojedu rád. A na druhý den ve středu ráno, kde ty říká, hele, Míšo, nechceš s Almou zajet si koupit kalhoty, ty nařezání dřeva, říkám, jaký kalhoty. Já mám strašně moc hromady, obrovský, krásný, škaredý, děravý kalhot, moc mám. A tady říká, no to jsou takový, jak se o to zastaví ta pila. Jak zastaví pila? No když bys uklouznul, tak se zastaví pila. Mámka prostě, že ti je koupí, a buď si je seženeš, nebo ona je koupí stejně. Já říkám, hele, já si nebudu kovat kalhot, já mám moc kalhot. Já mám hromadu kalhot, já to nepotřebuji. Ne, tak si je koup. Ona ti je zaplatí, ona je moc ráda, víš, ona že to je to bezpečný. A já říkám, ty, tak jestli chceš, tak tam zajď ty s Almou a klidně je dovezte. Dovezli kalhoty a dovezli kalhoty a rukavice a ponožky. Nevím, jestli všechny jsou proti ouřezání nohy. No a tak mám to všechno na sobě. Jo, ale víte, co jsem si zapomněl vzít? Teď mi to napadlo, když já nemám helmu. No a proč to říkám? Říkám to proto, že jsem včera jel tady do jedné pekárny se tam zeptat na práci. A jak jedu tím autem, tak si říkám, že
mi ty myšlenky jeli v hlavě, to, co oni mi vykládali, a říkám si, kurňa, neměl já ale nechci si uřezat nohu. Opět jsem měl trošku strach, jo. A tak jsem říkal, tyjo, já už mám strach taky. Já snad tam nepojedu si, když si uřežu nohu nebo něco, já radši počkám, ať si to uřeže, ať to uřeže taťka teda, to řekl. Tak to říkám kvůli tomu, jo, jak je to lepkavý, jak je to lepkavý, tady to. Tady ty strachy těch lidí. Že já jsem ve 14 v Kraťasách v létě řezal pilou dřevo, když jsme s taťkou dělali vlastně, nechal dovést dřevo na zimu a my jsme to všechno řezali a štípali. Už ve 14 jsem tam s pilou normálně makal a i vlastně s cirkulárkou. A my jsme měli takovou cirkulárku, to byl takový stůl, žádný krytý. Já pokaždý, když jsem každý kousek, že jsem jí udělal tisíce, uřezal, tak jsem prostě tam byl a na ničem jiném jsem nepřemýšlel, protože jsem měl takový respekt k tomu, jo, prostě velký, k té pile silné, jo, a vlastně i k té motorové, jo. Jsem měl k tomu fakt jako úctu. Takže jsem byl tak zpřítomněný, jak v ledový koupeli. Takže tak, já od malička jsem s tím jako, no od malička, od těch 14, 13, 14 jsme dělali dřevo. A mně to tady přijde takový trošku jak na Novém Zélandě. Když jsem byl na Novém Zélandě, tak já jsem měl takovou část v životě, že já jsem chtěl dělat na stavbě. A tady, jelikož jsem dělal na stavbě skoro ze vším, tak jsem přijel na Nový Zéland, našel si práci na stavbě. A víte, co jsem tam dělal? Uklízel jsem odpadky. Jelikož jsem neměl certifikát na nic, ani na vrtačku, ani na zbíječku, na kladivo, snad asi ne, ale prostě nic jsem neměl v ruce, jenom jsem uklízel odpadky, protože z bezpečnostních důvodů, tak to je zajímavý, no. Tak mi to přijde tady takový, jako podobný v tomhle. Že vlastně tady musím na všecko mít takovou nějakou, oni jsou víc tak obrnění nějak, nevím, jak to mám říct. A to ne jako, že si dělám srandu nebo zle, ale je to prostě víc takový obrnění. V Česku mi to přijde takový volnější, ale neznám statistiky, to je pravda. Nevím, jestli si třeba v Česku lidi neřežou víc nohy. To zase musím jako uznat, to je pravda, to neznám. Třeba si řežou víc nohy lidi, když nemají ty kalhoty, který se zastavuje ta pila. Tak jo, tak to je ten příběh takový o tom strachu ze včerejška. Vlastně jak se na mě snažil nalepit. Lump jeden. Já vám to tam ukážu. Já jsem tady našel zkratku. Normálně lesem. Tady ale nikde není to, že se nesmí, jako že by tu byl zákaz nebo nic. Tady. Jsme dělali minule. Jsou takový dlouhý. A tady jsou takový metráky. Krásný, metrový. A tady jsme to vlastně... Tady jsme to vyklízeli a vlastně taťka od depy tady řezal. Jo, a jestli vidíte tady ty růžový, tak všechny ty růžový můžu dneska sundat. Já vidím, budu tady do té doby, než mi bude zima. Protože dneska je tak minus 5. Jsou taky nějaký. Tak je trošku zima. Tak ukážu moje kalhoty. Počkejte, já tady někde dám telefon a ukážu vám moje nový kalhoty. Budete čubrnět. Tada! A i rukavice. Takový teplý. Já vám ukážu, jak nejbezpečněji za mě, jo, se dá nastartovat motorová pila. Já vám ukážu, jak si já myslím, že aspoň jsem přišel na to, jak nejbezpečněji nastartovat pilu. A tady to je brzda, aby se netočilo tohle, tak to se taky může klidně takhle, kdyby náhodou. A já to nedělám na stojáka, jako mistři. Já radši tady dám nožku, jo, takhle. Cítíš ven, jo? A jdeme. Motorám zpátky.
Jsem se spotil a už je zima. Dneska já jsem teda si nějak nevšiml, že některé ty stromy jsou větší. Já jsem nikdy stromy nekácel, jenom takový někdy občas, a tak to vidíte, to je takový banánek, no. A takových je většinu až na tenhle jeden, to je můj osobní rekord, který jsem teda udělal, a to je tady ten. To jsem jako fakt uskakoval radši, hele. U poprvé kácet stromy, takový, dívejte. Docela velký, na mě velký, já jsem ještě takový velký neskácen. Krásný. Krásně padal, děkuju stromečku, děkuju, že jsi na mě nespadl, že jsi na mě nelehnul. Jo, a že jsi mi dovolil tak tě hezky skácet. Když je to ořezaný jak od bobra, kousaný. To se taky někdy stane.